OK, tak čau lidi, dneska si natočíme videjko z Robloxu. Budeme hrát hru jménem Rainbow Friends 2. A je to hra, kde se snažíš jak kdyby utéct z takového vězení, kde tě honí takový prostě Rainbow Friends. Já si myslím, že tohle hru všichni znáte, takže můžeme rovnou začít. Dobrý, už nás to načetlo, protože hra už startuje. Já dám asi skip, protože ten tutoriál, nebo co to je trochu nudný. Teď musíme najít 25 žárovek. A dát je do takové věci, do tohohle je musíme dát. Ty se tady po parku takovémhle se tady všude rozmístují. Třeba tam je blue. Tady třeba baterka, tu vezmu. Tady je další. Ještě je tady potom takový green. Tady je další a já jdu asi odevzdat už. Já jdu odevzdat už. A já odevzdám a už máme. Proti tomuhle nefunguje krabice, to funguje jenom proti blueovi. Tohle je green. To asi posypléně. Tady k té kostce. A jdeme do blueova hradu. Blue tady není. To je zatím pohodička. Možná půjdu do bludiště, ale to je hodně riskantní. Tam nejdu. Já bych to nestihl. Já to moc neumím, to bludiště ještě. Jdu sem. Tady jsou třeba závodky, takže tady si můžu zazávodit. Tak já jdu zkusit, já vezmu modrou. A jedu. Profesionální řidič země asi nebude, ale celkem dobře jsem to super. Celkem dobře jsem to řídil, to auto. Takže jdeme dál. Už nám chybí jenom 2 baterky a já mám 1. Takže jak kdyby už jenom 1. Poslední. Kde by mohla být? Tady. No tady není. Tam je green, přesto nemůžu projít s krabicí, takže jdu druhou stranou. No, nic. Ten green je naštěstí hodně pomalej.
Kde je to poslední baterka? Vypálenou budu u ní, ne? Skoro. Dobrá. Kamo, ať se nebojím. Tady budu zdrhat konečně. Nice, dobrý, dala to tam. Dám asi skip. Protože teď se tady přidá novej ten. A to bude, mám pocit, že orange, nebo nejsou si jistý. To bude hodně těžký. Tady už jsou 3. Něco bude určitě v budoucnosti. No to je žlutý potvorák. Toho taky nesnáším, ono umí lítat. A do krabice se před ním. Tak nevadí. Tohle by bylo pro dnešní videjko všechno. Dávejte like a odběr a zatím čau.